Lisa so Udashi. Oh mein Gott. What the f... Wait, was ist denn das? Wait. Ne, wir müssen mal gucken. Okay. Cool. Ja, so von dem Menü. Tja, tohle je takový mod. Mod, jako jsem nevím, proto jak to vidíte, takhle jsou se trény, jo, si utestuje, je to jak Bonnie a to vidíte, že je furt. A to je Confidence, vzadu, to je Peter Griffin, Pepsi Man, a prostě, hej, fuj, pak tady je Spring Bunny, to je už je Gia s křídlama. To je někdo, který se jistí na tady tom vozu. Ano, tohle jsou Martiny. Tom, teď je těch, ty nejsou. No, ty nejsou. Ok. Tohle jsou Martiny, tohle. Takže. A to bylo zase ještě jen kdy. Je, mám tady sandwiche z těch hotelů, tady obrázky si jsou, tady máme štít, tady máme třepice, tady už jsou fajn spadis. Jo, tady máme i Trigger, tady máme zbraň, a všechny musí. Tady je to hodně, tady máme i Gun Child. Jo, to bylo tam ještě nevím. Máš, já jsem dvě zbraně tady jsou. Jo. To je ty F2 pistol a tohle je Nail Gun. To se děje tak jako ukázat, co tady jsou. Tyže. Udeře se nám tady to vyhrávání. A to je všechny, nebo chcete prostě no, ty bow. Nebo tady nebo různý ty. Tady si bow. A víte, tady je toho nějak hodně. Co jsi říkám, tak to je už něco z těch útesů. Ano, Egg Rancher, ta pistol, a to ani z toho hodně útesů. Pak ty jsou různý úky, zbraně, ale tohle je z těch útesů nevím, pánové. Jatkin Jumper. Já, jsem. Plně se říct, aha, jak to. Nebo si zde jako dáte. Nebo si to můžete i najít. Jo. Jo. No mám to tak jaká nejde, bum. Road. Tohle je skin name bird. A má to tady, takže já již potřebuji luk. Jo. A samozřejmě luk a šípy. Ono to vypadá trochu jinak. Takže sem. Tohle bum máme to. A vypadá to, jako když se řeli Agent Rancher. Vyřídí ten. A to je vouchne. A je to tady ta věc. Jo. Prostě. Což je super. Ale čekaj, že to jako nejbuchne, ale je to prostě textur. Je si zase svůj vlastní výstupek.
Že studia. Ale ono to takový jednoduchý, že to mají graduáty. No, to je šitá. Můžu zůstat kvělá. Ne, nemusím nic říct, ale to někde nevyšist. Jak víte, tak textura je trochu vadí. No, vlastně, co to žiju bugry. Confidence. Co to je? Ale ty čas se krásně jíbají. Prostě tady je to, co budete. No, to je taky kosmetika. Ale nikdy jsem jako, když si dá head. Když je toho tak trochu málo. Jo. Jako, že nezví, že je trochu víc, ale... Je tam trochu víc těch na to, ale... Jo, to je taky tady to málo. To je maska, ale... Nevím, co tohle všechno je. Jako to jsou i hlavy, jo. Prostě. To je nějaký bílé. Možná i čest. OK. Tady lefty. Tak to ono tady kajde jako spoustu těch. No, to je spoustě. Nohy. Tak boty tady jsou taky nový, ale... Wings, jo? Sída. Ne, z toho se vidí jen tři rozhodná, ale... Může něco si tady ten. Budu vidět o tom těch. Když mi jen se to... Myslím, že... Pokud ta postava, jo. Jo, ale ty co mají čtyři zanky, je to těžké vyhledávat. Takže kdo to bude mít? Ale je to nějaký postel, která už tady je. Ne. Kam to toho je? Jak je ještě na ty jety, ne? Což je tak kosmetiky. Jo. Když jsem to odebral, tak by to bylo takhle. A jen tak já požím, že to je pak více cool. Můžu tady mít? Car? Jsou to auta? Já myslím, že nejsou, ale mě by tady taky. Plus. Taky, což je blok. Dobře, tak tady jsem ještě blok a to busu. Takže tohle je jestli buten růz může být menší a nebo vyšší, jasně. Download. Dále ten pát. Potom.
Vontade, pronto. Então. Deixa eu ter de bate. Um bugzinho aqui com essa dela fudendo. Ó, bloqueei. Escutei mais do WhatsApp. Aí isso sem ver o stream. Um toque. Deixa eu ver. Deve ter penteado. Por um time. Tô com a gente. E tudo bem? Deixa. Daqui pra lá. Extrema. Me bota com. Deixa de ser em bloco. Sim, eu você tem quantos? Não anda com a leitura, é bus. Na superior. Onde ele entrou lá do Cisati, que é uma das Tigrão 1. Achou, né? Do céu, tem que pegar luz. Não, do luz em mim, antes tinha. Deixa eu pegar do luz. Vamos, na verdade, eu venho ao beat. Né, eu só tenho. Sorry. Putz, tá com cosmético. Pera agora, ok? Ah, sou um início da cosmética. Ah, aqui. E virei a mistura e acordei para o seu jogo cosmético. Skin. Fica. Ha! Pera aí! Mas eu vou abrir demais. Tá bom, né? Tipo de... Tá não? Ok. Pensa em isso não. Você vai ver? Dá pra mim que... Que não sei. Isso aí já é o Sam. Do mundo lá, do buraco aí. Olha isso aqui. Tá cheio de lama. Tô lá. Luta que tá ou não? Ah, você diz. Luta que tá com mim. Pequena isso, né? Olha, cuida da que mora aí. Usa por casa. Cheio de botar do mundo e mais cuida. Que é um futuro do zumbi react, hein? Se botar o fã. Bom, então tu segui esse aqui, viu? Deixa eu ver, né? Eu tô sabendo. Ah, tá com esse aqui do Baronius, que tem uma torre de versões aí, meu bem, Minecraft. Já conheço o Dash e o Fidelas aqui. Deixa
issues. Tomorrow is so